Tohle je druhý nejvyšší kopec. Musím říct, že náročnější mnohem víc než ten první, kde jsem se radoval. Tam vidíte tu cestu, kterou jsme šli celý den. Od 8 do teďka, kde půl 8, šlapu tady tu drsnou horskou planinu. Nahoru, dolů. Tam je snad 8 píků. Vždycky to bylo nahoru, tak 150, výškový 200. Sjezd dolů. Takováhle cesta, tohle ještě dobrý, jako jo. Tak, tady bude vrchol. A ještě teda budou dva píky, ale tam jsem se našel, že už nebudu tak dosahovat takový nadmořské výšky. Takže tohle to je nějaký třetí od konce. Pak ještě dva a budu v Silvertonu. A je to peklo. Je to peklo, hlad. Splácal jsem úplně všechno. Jako věcí mám dost, ale žadulek už to dávno nebere. Vůbec. Poslední dvě hodiny jedu na čokoládu a cukry. Takže jsme tady. Summit. Proto to děláme, ne? My jsme tady byli. Někoho by to napadlo, se tahá kolo. Tak jo. Tak dolů. A snad tam dostane něco dobrýho k jídlu. Zkusím spravit žaludek.